Jimmy. A pojď!
Fight! Buddy! Nebo hýbat se moc! Toho netrestaj! Bacha na toho hýbání! Olomčůk jiná! Na Olomčůk! Začátek, cuk! Klidně počkej! Čmí! Na to! Hýbej se, ale hýbej se! Za sebou! Tak! A pojď! Ten poši bez trestu zatím. A pojď! Pojď, hejbej to, toč to! Makej! Máš to kolem krku! Hejbej se ještě! Ještě to hejbej! Má to kolem krku do druhé strany! Pracuj! Makej! Furt! Dělej! Madej! Výborně! Bez chyby! Začátek! Zmavej se! Krásný závěr, kapino! Není konec! Pohyb! Cuk! A neutíkat, bacha na to! Čmi! Madej! Dobře! Ještě není konec, kapi! Čido! Čmi! Thank you.